Dzień dobry. Nowego podcastu. Dzień dobry, dzisiaj będzie pierwszy podcast hokejowy. Tyś mam blat, utrnę si malej kusy. Jakiś wojny! Ty vole, tam na Vysočině, ne vole? Zrušení, hoši, ja potřebuji nějaké kanadské body. Spuk, o který jsem dostal, jsem nespůj. Česko se to zaslužilo. Musím poděkovat všem. Dobrý den, vítejte u eSport hokejového podcastu, kterým vás bude provázet Pavel Ryšový a Ondřej Kuchař. Ahoj. A náš podcast bude mít tři části. První bude Extraliga ve 140 sekundách, kde se pokusíme nastřílet naše dojmy z posledního extraligového víkendu. Pak bude následovat hlavní téma, samozřejmě Sparta. Jak jinak. A plusy a mínusy, každý z nás si řekne jedno plus posledního víkendu a jedno mínus. Takže jdeme na to. Pojďme, 333 stříbrných, ale nic, lepší co nebude, pojďme začít. Sparta Praha. Dva zápasy, skóre 14-14. Fanklub defenzivní hokej zápasy Sparty oficiálně řadí do své černé kroniky. Kladno. Ve dvou zápasech dostali 11 gólů, takže mi napadá jeden reklamní slogan. Salalalalalák. To chce golmana. Třinec. Jak je ta slovenská písnička? Marcinko. Tomuhle slovenskému centrovi to zatím v Třinci lepí. Pardubice. Zklamání. Změnilo se vedení, změnilo se hodně hráčů, změnila se nálada, dva špatné výsledky a výkony. To chce přidat. Vítkovice. Za málo peněz, zatím docela slušný nářez. Tak je to klape, pánové. Hradec Králové. Přišel, viděl, Jergl. Po příchodu z Olomouce dal Aleš Jergl v každém zápase gol. Mě hrozně baví se na něj dívat. Liberec. Otočit zápas ze stavu 3-7 na 8-7. Smekám hudáček, pánové. Klobouček. Karlovy Vary. Takže vyfotit tabulku, pánové. Jste první, sice po dvou kolech, ale zasloužíte si to. Plzeň. Když nemáte Kováře, tak tam dejte Mertla. On bude ten guláš dobrý, tak jako tak. Litvínov. Je to čtvrtý tým pro Richarda Jarůška. Většinou to mělo tak super nástup a pak nějak to postupně začalo usínat. Charlie Bacha. Mladá Boleslav. Před startem sezony jsem psal o tom, jak jsou v Česku cizinci k ničemu. Kajuse, posílám omluvu do Mladé Boleslavy Gašperu Grošeliovi. Sorry, man. Zlín. Dvakrát prohra o gol. Když ten Zlín hrál ten beton svůj krásný. Jestli to nebylo naopak. Takže pánové, co? Vrátíme to? Olomouc. Koho si to, Pavle, říkal, že bude kometou sezony? Lukáš Klimek? V zápasu 0+1? Dobrý tip. Na klid to přijde, neboj. Kometa Brno. No ne, že bych chtěl kritizovat, ale tři góly ve dvou zápasech. Pánové, třeba domluvit nějakou stáž na Spartě, nešlo by? Kometa padá. Hlavní téma je asi jasný. Skóre 14-14 ve dvou zápasech, HC Sparta Praha. Ty jsi viděl oba dva zápasy, já jsem si říkal, to tam začali hrát Štětina s Radakovičem v obraně, nebo jak to tam mají? No možná se tam občas mihnul jsem jich kája, popravdě. Docela se snažím ty hokeje sledovat, ale nevím, co to bylo. No. Byl jsem sám překvapený, protože loni byla obrana pro Spartu asi nejmenší problém. Ale to se to zdá, že to bude naopak. Jako 14 gólů není úplně málo. Když se podíváme na tu soupisku, tak spíš mi to přijde, že na Spartu v těch zápasech naskakuje 20 útočníků než obránce. Hodně minut berou ty ofenzivní beci, že jo? To je Marek Děloga, ať je to Jeremy Blaine, ať je to Adam Polášek, Košťálek. Petr Kalina, to jsou všechno spíš ofenzivní obránci, no, který, že jo, tam jediný fakt pravý defenzor je asi Honza Piskáček, který je teď zraněný. Další Tomáš Dvořák, ten se taky doléčuje se zranění. V neděli v Liberci hrálo obránců 6 a moc to vzadu jako neštimovalo. No. Obrovský chyby. Adam Polášek u vyrovnávacího gólu, přihrávka za branku s pukem na holi. Prostě ty hráči začali vymýšlet ve třetí třetině kraviny ve vlastním obraném pásmu a vymstilo se jim to. No. Tak ta otočka na 8-7 šílená, to asi byla pak zaslouženým trestem. A na druhou stranu já třeba musím říct, že když se vezmu Spartu z minulé sezóny a srovnám to s touhle Spartou, tak mě to baví. Já vím, že asi trenér Krupp ten z toho asi úplně na větvi nebude, ale já jsem to třeba nadšenej. Prostě koukat se teďka na Spartu v tuhle chvíli, to je za odměnu, to je taková, aspoň mě to teďka přijdou ty dva zápasy, taková jako nekončící party, že se furt něco děje. A jo, jsou tam chyby, ale na druhou stranu ten tým je hrozně i zajímavý akční dopředu, což třeba v té minulé sezóně nebylo. Já si pamatuju, že to jsme se několikrát o tom bavili, styl pod Uwe Krupem byl takový, že nahotěť, bum, prásk, sraž se a zpátky, což úplně asi jako
nebylo takový to pravý ořechový, co by mělo tě dovíct někam k úspěchu. Teďka ten tým má šikovnější, ofenzivnější, lepší, takže si čeká, že to bude zajímavější. Jsem na to sám zvědavý, co s tím teď u Vekru provede, protože evidentně v góly střílet Sparta umí. Ještě se teda bude muset naučit trochu bránit, protože s tímhle hokejem nevím, no, nakolik bude slavit úspěch. Omílá se to pořád dokola. Titul nevyhraješ útokem, titul musíš vyhrát tím, že budeš dobře bránit, mít dobrýho golmana. Sparta zatím... A dobrýho golmana, ne přece? No, tak jestli myslíš Kubu Sedláčka v této sezóně, tak tak má, ale... Ne, já myslím Matěj Machovský, který Spartu držel celou minulou sezónu. Matěj Machovský byl loni výborný. Loni začal čistým kontem proti hradeckému Mountfieldu, pochytal 45 střel v tom zápase, si pamatuju. To, jako to si pamatuju taky dobře. Super číslo to bylo. Jsem si říkal, tyjo, tak konečně od do Petra Břízy Sparta našla vynikající jedničku. No, a... no já jsem třeba věřil i Tomáši Peprlemu, akorát mně přišlo, že ta Sparta svým způsobem uměla tak jako hezky rozstřelit, že jo, sama tak nějak. Tohle, do tohohle už bych radši se nepouštěl, ale Matěj Machovský, no, jako pokazil první zápas z Plzni, nebudem si říkat, že ne. Osobně jsem čekal, že proti Liberci naskočí Kuba Sedláček, ale ty trenéři pro mě vyslali jasný signál Matěji Machovskýmu, hele, víme, že jsi to zbabral, věříme ti, jsi naše jednička, pojď do toho znova, jo. Postavíme to na tobě. On na to nějak jako neklaplo ani včera, no. Vypadávali puky z něho. Liberec měl ty donášky jako první, nebyly tak samozřejmě na druhou stranu není to právě těma bekama, že nejsou schopní ten prostor čistit? Přece jako nemůžeš přece doufat jen, že brankář všechno sebere, že všechno zalepí na sobě, ale třeba v minulý sezóně tak bylo, že aspoň mě to tak připadalo, že Sparta dovedla čistit ten prostor okolo branky, když byla dorážka, tak to šlo pryč. Jasně, dobrý pohled, souhlasím, ale naopak, když jsem potom viděl, když šel do branky ten Kuba Sedláček, tak prostě ty puky v něm zůstávaly. Já nevím, jestli měl na břiše lepidlo nebo něco, ale nic z něho nevypadlo prostě. Ani ty čističi nebyly třeba tolik jako nutný kolem té branky, takže pro mě můj tip, že další zápas ve čtvrtek proti Třinci už fakt asi bude chytat Kuba Sedláček, protože takovou důvěru, aby dostal Matěj Machovský potom, co schytal 6 kusů od Plzně v neděli dalších 5 kusů, tak jako to by byla obrovská důvěra, nečekám jí. No. Ale jedničku zůstane, ne? Asi Matěj Machovský. Bude otázka nějak dlouho. Jako on, Kuba Sedláček, není podle mě o nic horší golman než Matěj Machovský, takže pro mě už i když přišel Sedláček loni, tak jsem si říkal, jo, tak teď se ty kluci budou asi střídat. Je fakt, že ve Zlíně chytal opravdu výborně. Čekal jsem, že to bude pade na pade prostorem, ale Matěj Machovský zůstal jedničkou i loni až do konce sezony. Kubu Sedláčka tam vůbec nepouštěl, takže nevím, jestli u Vekru mu tolik nevěří, nakolik tam má slovo Petr Přikrdl, trenér golmanů, jak kluci vypadají v přípravě, těžko soudit, ale řekl bych, že teď se ta pozice jedničky jako zamotá. To jsme jako řešili teďka víc tu defenzivní stránku, že jo? A když se podíváme na ten útok, tak jako ta vyloženě ta funny hra, mně to přijde fakt úplně dokonalý. Ta soupiska tomu Spartu předurčuje docela, že jo? Se dá asi čekat, že Sparta dopředu má být hodně silná. Já jsem si třeba říkal, co se Spartou udělá, když vypadne Marek Vapil, což je asi jeden z nejkreativnějších hokejistů v lize. Já vím, že zápas z Plzní, než byl nucen odstoupit po té šarváce a potom naražení dozad, tak jak tam před tím gólem na Michala Řepíka, jak tam vykoupal někoho na mantinelu úplně neskutečně. To je prostě Marek Vapil tohle, že jo? To byla klika, to jsem normálně jako blahem se usmíval na té trubě, když jsem to viděl, když on na něho jel, tuším, že to byl Lukáš Kaňák, obránce Plzně. Marek Vapil hodil brzdu, že jo? Pod sem kam jdeš? Ramínka doprava, doleva, ahoj. Kluk Lukáš Kaňák do bufetu pěkně. Kluk se rozbil o mantinel, šel na párek někam, ale jako tohle je přesně Marek Vapil, tohle je to, co on musí Spartě dávat a on to umí, on je vynikající režisér hry, on před 10 lety Marek Vapil byl střelec, který hlava dole, perto na bránu, všechno prostě rozdělili střelec, dneska je z něho úplně skvělý režisér hry, který dokáže narýsovat takový pasy, to, co dal Michalu Řepíkovi, to byl úžasný Michal Řepík, pak taky, že jo, před Markem Kvapilem smeknul ten pomyslný klobouk, to jako bylo úžasný. Já jsem se třeba těšil, že vzorec Sparty na přesilovku bude jako všechno na Kvapila. Já to vymyslím, že jo, já si to tam všechno ukážu, kdo kam má jít a mě trošku mrzí, že to teďka neuvidíme, protože v tom Liberci to takhle přesně bylo. Marek Kvapil řídil přesilovku. A Spartě to nejenom takhle nebude. Sparta asi musí hledat najednou něco. Já si myslím, že už ho dokonce našla. Že tím režisérem umí být i Vláďa Růžička mladší, který fakt jako, přiznám se, že jsem
úplně mu nevěřil. Říkám si, ty Vláďa Růžička do první liny. No ale vzpomínáš si, že já jsem říkal, že 40 bodů plus? To jsem zapomněl. Tak ale... já ti to pak připomenu za chvíli. Zase. No uvidíme, kolik bude mít. Zatím se mi líbí teda jako velice. On fakt, Michal Řepík říkal před sezónou, že on sám bude v té léně jako nohy. Marek Kvapil, že bude ta hlava a Vláďa Růžička, že budou ty šikovné ruce. No tak teď si tu hlavu Kvapila budu muset nějak tyhle kluci rozdělit mezi sebe. V neděli s něma hrál Lukáš Rousek, což je taky jako velký jezdič, to zase skvělý bruslař, bojovník, taky má týle něco dát, ale tu hlavu a tu šikovnost, to režisérství hry si budu muset asi Růžička s Řepíkem nějak rozdělit mezi sebe. No. Co myslíš ty, jak moc bude chybět Marek Kvapil? Já čekám, že právě úplně šílený, že teďka na nějakým tom divokým začátku to třeba jako cítit není, ale je to fakt z mýho pohledu Marek Kvapil nejlepší hráč v lize. Já ho stavím třeba nad Milana Gulaše. I když oba dva výjimečný hráč, jasně, ale Marek Kvapil to fakt dovede udělat sám všechno. A já si třeba myslím, že až přijdou ty zápasy, kdy to Spartě nepůjde, kdy to bude trošku tlačit do kopce, tak tam ten Marek Kvapil bude sakra chybět. Ten soupeř se zaměří na, jak říkáš ty, na Vládě Růžičku a najednou tam nebude ta hloubka, to navíc, že jo, to síla podle mě těch fakt výjimečných týmů je, to měl třeba dřív Liberec nebo Třinec tohleto, že máš širokou sestavu a nevíš, jestli tě kousne první, druhá nebo třetí lajna. Já jsem na to sám zvědavej, jako, že jo, my jsme ve Sportu v magazínu typovali Spartu snad jako tým na finále. Tak... A to je zajímavý, že hodně lidí nám psalo, že jsme se trošku zbláznili, že jsme to ustřelili, že Sparta to nepůjde, ale já si myslím, že podle papíru jako musí být nahoře. Ne? No, je to jasný, jako, že všichni víme, že papír titul nevyhrává, ale já jsem fakt tu Spartu viděl ve všech zápasech přípravy, teda, který hráli v Česku, výjima turnaje v Německu. Viděl jsem oba zápasy v extralize, který zatím víme, jak dopadly, jak to byly divoké výsledky. Mně se ta hra Sparty prostě líbí, to už, ty jsi to říkal na začátku, to už není ten Zangel s pukem nahoď. A právě si myslím, že zatím se jim to nedaří, ale i ta jejich šikovnost a kreativita, jak oni chtějí hrát, to, že ty puky neodpalujou, teď na to fakt dojeli vyloženě. Teď, kdyby ty hráči hráli stylem jako loni, kdy prostě se s tím neštvali, puk odmázli přes čáry, odpískalo se konec z doma nový buly, tak teď za ty dva zápasy, za ten první víkend extraligový dostali takhle snad 3-4 góly tím, že si ty hráči až moc hráli ve vlastním obraném pásmu, o puk přišli a dostali gól, takže je to nějaký teď ta daň asi za tu kreativitu a za ten styl, jakým jako chtí hrát, jak se chtí měnit. Na druhou stranu já třeba čekám, že ono je podle mě hrozně těžký někoho naučit myslet kreativně, jít do ofenzivy, dávat góly. Mnohem jednodušší je naučit bránit. No a když Sparta sobě má tu ofenzivu, tu schopnost dávat góly, tak si myslím, že pro Uwe Krupa nebude zase takový problém naučit ten tým líp bránit, líp se soustředit na tu defenzivu. Když vedou 6-2, tak si ten zápas umět pohlídat, aby jsme došli do konce, že než aby to dopadlo tak, že Liberec to otočí. Jo. Tak v minulý sezóně bylo vidět, že Uwe Krupa Spartu bránit naučil. Měl na to trochu jiný typy hráčů, kterým to asi sedělo víc. Teď on musí najít balanc mezi tím, jak moc dát tomu týmu volnost, protože on ví, že má útoční hráče, takže má ten tým úplně jiný. A nakolik ho jako svázat tou šablonou, nakolik ho dát do toho boxu, do té šablony, do toho svého modelu. A třeba ty hráči jsou jakoby tak inteligentní tam teďka v té Spartě, tak to nějak postupně se to vytitruje, vychytá. Já myslím, že i trenér... Že ta volnost je důležitá asi, že jo, než to úplně sešněrovat. Já myslím, že i ten trenér tomuhle jako věří, že prostě to přijde a že v neděli po zápase v Liberci byly dveře kabiny Sparty dlouho zavřený, ale pořád si myslím, že není úplně důvod na paniku, že i Uwe Krupa prostě je pozitivní to, že ta Sparta umí dávat ty góly. Ten trenér to vidí, že ty hráči jsou v řadu schopní, jsou kreativní, vymyslí to, dají gól. Samozřejmě ztratili obrovský vedení, mohli mít 6 bodů, jo, a mají 3, ale pořád se svět jako neboří. V neděli to říkali Vláďa Růžička, že máme před sebou 50 kol a svět se neboří, prostě jedeme dál. Jmenujem se Gašper Krošel, brankar Mladé Boleslavy. Takže já beru za první plus tohle hokejového víkendu určitě Kašpera Krošelje, brankáře Mladý Boleslavy. Umíš to vyslovit vůbec? Já pořádně ne, já pořád mám jako Kašper Krošel. Já bych i posluchače chtěl, aby se naučili vyslovat tohle jméno. Já nevím vůbec, jestli, když bychom se lidi zeptali, kdo je jednička Mladý Boleslavy, jestli by věděli v tuhle chvíli.
No já si myslím, že by asi měli vědět, protože po dvou zápasech s Pardubicema a s Olomoucí, kde on zářil, jako ono to zní šíleně, jako když, no šíleně, když tým, který má ambice, řekne, my to hodíme na brankáře ze Slovinska, jako ten první takový ten dopad. Ale vidět Gašpara Krošele fakci, to pak nepochybuje, on je fakt umí. Je to jistý golman, ten začátek jsem hrozně povedl. Překvapuje mě, že mu je už 32 let. A člověk, jak si říká, že mu je tak 26-27, že bude růst, ale na druhou stranu Robert Kristan taky mně přišlo, že chytal jako líp po té 30, ta slovinská legenda, která jsem běhla i v extralize chvíli. Takže třeba i Gašper Krošel se ukáže nám někde na Olympiádě. Já bych jenom ocenil ještě teda vedení Mladý Boleslavy, který ho vylovilo s další jazykem, tady máme z dánského Rodovre, kde jako... To je i pravda, že tam odsaď se moc často neloví hráči v extralize. Ano, a ještě jako když někdo takový přijde, tak obvykle brzo odejde. Byli tady, že hráči v pan Reichenberg, Saponáry ve Spartě například, mě teď napadli. Ale Gašper Krošel je asi, řekl bych, trochu jiná písnička, ale pořád máme jenom dvě kola odehraný. Podržel, chytal výborně proti Spartě v generálce na extraligu čistý konto. Říkal jsem si, jako paráda. Zatím to potvrzuje, tak snad mu to vydrží co nejdíl. Druhým plusem uplynulého víkendu extraligy je obecně první útok Liberce. Ta hra v formace Hudáček, Bulíř, Birner, paráda. Já myslím, že mě hlavně, já jsem fakt nadšený z Libora Hudáčka. To je častokrát slovenský útočníci, když do Česka přijdu, tak se tady úplně nechytají. Libor Hudáček přišel ze Švédska. Pamatuju si loni rozhovor, kdy mi říkal, počuť, že já bych chtěl v České lige, já nevím, bod na zápas bych chtěl mať. Říkal jsem si, no tak. Mazej, dobrá slovenčina. Děkuju. Říkal jsem si, hochu, to je jako docela smělej cíl. Nebyl od něj loni daleko, ale to si myslím, že bys mu to mohl povíst. Ještě má fakt super spoluhráče, to jsou Michal Birner. No počkej, toho zase ocením já, protože Michal Birner, to je zase můj oblíbený hráč. Tak si ho nechám. z těch posledních dvou kol se hrozně líbí, jak pořád. I v tom věku, který mu stoupá, tak neubírá nijak se z té jeho pracovitosti. Je hrozně poctivý hráč. A můžete nasadit do jakýkoliv herní situace, nic nevypustí, pořád bruslí, pořád jezdí, má v sobě takovou tu zarputilost, takový to zdravý naštvání, když něco nejde, to vidíte, jak když ten zápas dopadne špatně, tak Michal Birner by nejradši rozflákal celou kabinu a neudělá to, protože to je zase hrozně inteligentní chlap, ale prostě na tom hokeji mu hrozně záleží. Přemýšlí o něm, žije hokejem, to na něm je vidět a pak najednou k tomuhle je on schopný dávat ještě góly, což teďka v prvních dvou kolech jako ukázal. No a mezi nima Michal Bulíř, kanon, který v loňské sezóně měl 13 gólů v 11 zápasech a odešel do Magnitky. Teďka to vypadá, že mezi nima nebude tolik asi šutovat, ale já si myslím, že ono to přijde, že to z něj bude zase šuter jako blázen. Hodně padlo otázky, jak moc to půjde Michalu Bulířovi bez dvorního nahrávače Marka Kvapila. Ukazuje se, že mu to pálí tak. Je to jiný systém trošku, než měli předtím, že jo? Ale jo, s Radanem Lencem. Ale je fakt, že Michal Birner je trošku typově jako Radan Lenc. Má možná víc dobrých hokejových vlastností než Radan Lenc. A Libor Hudáček, to je kanon. No. Pro mě největší mínus úvodu extraligy, jedno jméno, prosím, neříkejte ho na Spartě, Michal Houdek. Proč to mají rádi nějak? No, skoro bych se vsadil, že úplně mu dres pod stropem u tu arény věšet nebudou nikdy. Protože to, co tenhle frajer předvedl při svém prvním střídání v extralize v 19 letech, to, že se rozjede od střídečky a nasadí hrazdu zrovna Marku Kvapilovi, nevím, no, jako nechci říct, že to bylo odvážný, protože to bylo spíš teda srabácký. Spíš hloupý to bylo, nesodvážný. Ale... No, jako byl na ledě asi 3 sekundy, že jo, předtím. No, mě na tom fascinuje jedna věc, že ve statistikách najdeme, že tam hrál 20 sekund. Ale na videu je vidět, že tam se otevřeli dvířka, skočil na led a ze dvířek přímo najel do Marka Kvapila, což mě prostě přijde hrozně zvláštní, divný. A jako já bych třeba věřil, nebo neříkám, že bych to omlouval, ale věřil bych tomu, kdyby hrál celý zápas a může vzniknout nějaký mini konflikt mezi nimi, budou se poštěkávat, párkrát třeba Marek Kvapil sekne přes ruce, vznikne tam příběh a pak blesk, zatmění, prásk, jdu Marka Kvapila sejmout. Ale tady, když sedím pod dekou celý zápas a najednou tam, no ne, já tomu taky nerozumím. Možná ta deka byla moc teplá a on byl tak jako rozhicovaný, že tam prostě vlítl takhle, no. Nevím, jak si to vysvětlit, ale byla to každopádně hloupost a myslím si, že dvouzápasový trest, který mu vyměřila disciplinárka, je adekvátní. Souhlas. Za druhý mínus prvního víkendu extraligového bych bral zraněnou hvězdu. Když se potřebuji soustředit, utrhnu si větší. Protože Jaromír Jágr na ní se asi těší
celý hokejový národ. Pamatuju si, jak Litvínově na přáteláku, když se tam nečekaně zjevil, tak došly klobásy, lidi tam chodili až o druhý třetině, protože poklady nestíhali, vyprodal i přátelák, protože lidi ho prostě chtějí vidět v té jeho poslední sezóně, nejspíš poslední, kdo ví, jestli bude poslední, ale čeká se, že to bude poslední sezóna. Bohužel ten start nestihl a je vidět, že i Kladno bez něj, no úplně mu to nejde, ale já jsem na ně hrozně zvědavý. Až se vrátí do extraligy, otázka, za jak to bude dlouho po svém zranění a jak bude stíhat, v jakým tempu on bude hrát, v jakém tempu on bude způsobit v té lize, protože ta liga je přece jenom rychlejší, extraliga je přece jenom rychlejší než první liga. Já mám taky co dělat, abych se nerozplakal. Já jsem se na Jardu Jagra taky samozřejmě těšil. Tak si Střince, že tam ho mají rádi. Přesně tak, přesně tak. Tam se dokonce prodávali dresy s jeho jménem onehda. Jak říkám, no, jako Jagra je prostě obrovská osobnost, na tu extraligu posune, ať se to někomu líbí nebo ne, to posune tu extraligu zase někam dál a mám v hlavě teď větu Radka Smolňáka po nedělním zápase, že si přeje s Kladnem hrát finále, no tak s takovou to pánové na Kladně asi úplně nepůjde.